Vítejte u nového rádia Wings Club. Ahoj, jmenuji se Bloom Sparks, jsem ze skupiny Wings. No a na ukázku si pustíme jednu písničku od nás. Za chvíli po písničce vám řeknu vše o nás, pokud to nevíte. Wow, tato nádherná písnička. A teď si pustíme další. Moje nejoblíbenější, jsme to vy, my Wings z Belly Bixu. Poslouchejte, možná se vám také bude líbit. Thank you.
Wow, další nádherná písnička. Pustíme si ještě jednu a něco o Wings. Radio Wings Club jsme vynalezli my Wings. Budeme si tu měnit. Bohužel jenom na YouTube. Nebudete nás mít v mobilu, jindy byste tam měli mít internet. No, na naší stránce nám můžete napsat, jakou písničku chcete. Ale musíte nám stručně napsat název písničky. No, a my buď vám na zeď, nebo na tu stránku řekneme, pro koho to je název a pošleme vám tu písničku. Tak, pustíme si další písničku a omlouváme se vám. Jestli já vám chybím, no tak to víte, jsem Bloom a radši kouzlím, než mluvím do rádia. A ještě se omlouvám za tady to, máme to na počítaču, tak víte, no. Tak, další písnička od Wings. Další krásná písnička. A pustíme si ještě jednu. Wow, další krásná písnička. No, tak ještě jednu. Možná jste ji slyšeli. No tak to byla celá písnička, no
My jsme jí udělali jenom půlku, no, je to pravda, akorát, že aspoň něco ne. Tak, máme už všechny písničky na dnešek odehrané. Tak já už musím. Tak čau, zase zítra, tentokrát z Roxy. Čau!